jedno téma z diváků. Doufám, že budou dneska vtipní. Nak! Bylo tam vlastní jméno. S tím nehrajeme. Konec světa! Ho. Všichni se těšíme, takže to bylo kategorii Červená knihovna. Doba trvání 2 minuty na přípravu, 20 vteřin. Kategorii Červená knihovna, všechno kvete mnohem víc než v jakékoliv jiné kategorii. Hlavně láska a srdce. Cítí a hudba a něžnosti a kapesničky. Valentino! Ve zprávách dávali, že se blíží velká tragédie. Ale Manuel, láska přece všechny tragédie. Žije. Ale přesto bych radši nastoupil do našeho Cadillacu a odjel do hor. Máš vždycky tak krásný rozmar. Chci s tebou jet Cadillacem. Tak mi hoď. Hoď mi své kufry. Manueli, jsi zraněný. Kdo jsi? Jak to jsem, kdo je ona? Manueli, je zde snad jiná dívka. On ztratil paměť. Ani já si tě nepamatuji. Tady všichni ztrácejí. Něco, a kdo jsem já vlastně? Něco mi říká, že o tomhle jsem slyšel ve zprávách, ale nevím, jestli jsem vám to už neříkal. Manueli, jestli chceš, nasedni do mého Cadillacu. Co je to Cadillac? To je tvůj Cadillac, máš krásný Cadillac. Vím to, ale ta žena zůstane zde. Jelikož jí neznám, je mi to jedno, pojedeme spolu. Ach, ano, ale nenechávej mě tu. Použij nějaké argumenty, znám je dobrý, ale ona má Cadillac. Já, můj drahý, co je to Cadillac? A s Bohem. Co vám, drahoušku? Nacouvala mi do boku. To je smůla. Krásné je žít s láskou, vy? Ano. Drží se nás. Zvykli. Někdo se drží za výfu. Můj drahý. Láska všechno přežije. Potlesk. Těšil jsem se na konec světa. A vy tam dáváte tolik něhy. Dávám vám výstrahu obou týmů. Buďte v každé improvizaci o trochu víc akčnější. Jasný? Jasný. Jasný. Ať tady neusneme.